Dobrý večer, přátelé, čau čau. Ahoj všem, já vás tady zdravím, přátelé, zdravím vás na dnešním prakticky neplánovaném večerním streamu a dneska budeme kreslit. Dneska tady mám rozchystanou jednu grafiku pro lokální kapelu Macocha, kteří budou vydávat teďka desku a chtěli by ho do ně překreslit. Tak tenhle ten art je vlastně specifický tím, že u nás v Blansku na vlakovém nádraží je tady tenhle ten obrázek, ještě jednou vám ho ukážu, nakreslený vlastně dlouhý roky na zdi a oni by ho právě chtěli použít, ale samozřejmě nepodařilo se jim dohledat ani zjistit, kdo ten art kreslil, a tak je mým úkolem tady tuhletu věc dneska překreslit a překreslit ji do takové podoby, aby se to dalo samozřejmě dál používat a právě aby se to dalo použít na ten booklet toho CD, takže stlumíme hudbu, necháme to jet, budeme ten stream necháme celý a jdem se pustit do nějakého překreslování tady tohohle toho artu. Tak, já už se jdu teďka pomalu, ale jistě pustit do překreslování. Je trošku škoda, že jsem si s tím zákazníkem úplně 100% neujasnil, jestli to má být takhle ve stejném stylu, nebo jestli to má být takový trošku kostrbatý, protože oni jsou kytarová kapela, ale nakreslím to nejspíš v základu a potom když tak uděláme ještě verzi, která bude nějakým způsobem zmetaloidněná. A jdem to tvořit, mělo by to vycházet 30 centiáků na výšku, ten obrázek, což by mělo snad stačit. A jdem se pustit do nějakého kreslení. Prvně to uděláme asi všecko na nějaký rovný, jednotný čáry. To by nemělo teda tak dlouho, pak uděláme druhou verzi, která bude taková, řekněme, trošku děsivější. Kdyby vás zajímalo, co je na tom výjevu, tak jsou to lidi na lodíce projíždějící punkovníma jeskyněma. Tak jo, to mě zajímá, tyjo, jak dlouho tohle budeme překreslený, já dávám tomu třeba půl hoďky a máme to hotový. Minimálně teda tu první verzi. Koukám, že to má brutální zpoždění, tak to mě zajímá, jak moc velký to pak bude, až se budu koukat na záznam, tyjo. To maluju celý do špatné vrstvy, takže znovu. Tak to jsem poslal. Tak jdem znovu na to. Jo no, však uvidíme no. Každopádně musím to kreslit fakt celý znovu, protože to, co jsem doteď nakreslil, tak jsem kreslil do stejné vrstvy, jako je ten obrázek a to není dobře, nebo jsou kár. Levo jsou kár. Víš kolik je hodin? 22:05. 22:05 mi píše zákazník SMS-ku. Tak jsem mu napsal, že se na to kouknu, ale že zrovna kreslím zakázku, takže snad to nějak zmáknu, no, hnedka po streamu. Uvidíme, jak rychle to budu mít nakreslený a podle toho se nějak přizpůsobím. Yes, pomale se nám to rýsuje. Nevíte někdo, kde mám držák na telefon, ty? Hahaha, a mám to. Nalezeno. Přitom, kde jsi ho nechal. Jsi kámo, kár. Škoda, že to nedokážu udržet ten telefon takhle v ruce. A trošku se bojím, že mi jako spadne, ale snad ne. Já to zapnu i na Instagramu, ať je sranda. Tak, jdem tvořit dál. Samozřejmě to nemusí být jako 100% přesný, spíš jde o to tam jako zachytit ten vizuál celé té věci, protože se to dál bude pak ještě překreslovat do druhé verze, která bude taková víc ve stylu metalového loga.
Jak to, že nestreamuješ přes Twitch, hele, Tiny, já grafiku streamuju přes YouTube už docela dlouho, čověče. A jeden z důvodů byl ten, že Twitch nám nastavil fakt prostě na hovno pravidla. A já jsem chtěl zkusit YouTube, tak jsem prostě odešel a od té doby jsem už na YouTube. A v podstatě na Twitchi streamuju jenom, když hraju třeba nějakou hru nebo něco. Ale už je to fakt dlouho, Tiny, už je to fakt dlouho, co jsem odešel. Dobrý večer přeju, tu Daki. Přišla jsem jen pozdravit a na pár minut tak se zdržet. Ahoj Daki, čau čau, vítej. Jak se máš? Prej, já nejsem, to je jméno. Tak, jdem na ty hlavičky. To bude něco, ale možná půjdou rozduplikovat. Duplikování funguje, tak to je pozitivní. Já jsem musel nějak pojmenovat, prvně jsem chtěla jenom já, ale pak to po mně chtěl druhé jméno. Mám se dobře, skočila jsem na server na druhou výpravu do Netheru, myslím. Byla úspěšná, no tak super, já jsem četl, že jsi tam šla pro nějaký Blackstone nebo něco. Tak pomalu, ale jistě se to blíží k tomu, že to bude hotový. Ještě takových třeba 10 minutek. A máme první verzi nakreslenou. Ale já bych dal ruku do ohně, že to bylo rovný kdysi. Akorát, že dělala se rekonstrukce nádraží, někdo to pak překreslil. Do téhle podoby je to takový hodně zubatý, no. Meke, no jasně kámo, dívej se na to. Tvoje práce. Ne tvoje práce, jakože bys to kreslil, ale tvoje práce, když chodíš lodičkovat. Můj favorite. Jo, je moc hezký, no. Tyjo, super, tak to máme hotový, máme nakreslenou první verzi. Přemýšlím, jestli mi tady něco nechybí, ale nechybí. Tak. Takže dejme tomu, že tuhle první verzi máme. A teď vezmeme druhou a tam hodíme nějakou zajímavější barvu. Třeba oranžovou. Hele, vypla se mi lampa. Došla mi baterka. Oh, to je sad. To je sad, že se mi vyplo jedno světýlko. Nevadí, dáme ho nabíjet. A to jedno bude muset stačit. Tak, a teď tady pojmout tím trošku metalovějším stylem. Co mám za sluchátka? Hele, mám sluchátka. JBL a model je to JBL 720BT, mám pocit. A tady ty se nabíjou přes USB-Cčko, vydržívám třeba 50 hodin. Fakt jako hrozný množství času. V podstatě nabím třeba jednou za měsíc, jednou za dva, měsíc a půl. Jinak doufám, že je vám ta hudba příjemná, že je to v pohodě, že to není nic, co by se vám nelíbilo. Snažil jsem se pustit taky nějaký jazz hop a chill rap, teda chill hip hop nebo tak něco. To mám rád takhle při streamování. Celkem dobře se u toho pracuje, hej, to vypadá stokrát líp, ty, než tam ty krásný rovný čáry. JBL 660 NC a od té doby, co jsem si koupil červenc 23, tak jsem nabíjel asi třikrát, no je to úplně neskutečný, co to vydrží. Já tady ty totiž sebou vůbec netahám nikam. To mám vyloženě k počítači, to jiný účel nemá. Ale když chci, když mám cestovní sluchátko, tak používám tady tyhle ty malinkatý. To jsou moje Huawei FreeBuds 4 nebo něco takového. Jsou tam takovýhle malinkatý pecky, je to něco jak pročka od Apple. Jsou fakt super. Stal jsem od Jenny na rozky. A jsou to moje jako bezpeckový sluchátka. A používáte radši sluchátka, který mají gumičky, anebo klasický oldschoolový pecky, takový ty, jak bývaly starý prostě sluchátka všechny, než přišly gumičkový právě. Tyjo, zase se děje to, co se dělo na minulém streamu, čím to jsem streamoval, tím víc tady bylo lidí. A když jsem chtěl odcházet, tak jich tady paradoxně bylo nejvíc úplně. Tak zdravíme Tadášovu ženu. Ahoj, ahoj. Čau ženo. Ještě zdraví ostatní tu ženu. Tak jedem dál. Pomalu, ale jistě se blížíme k dalšímu artu. Tu lodičku uděláme spíš takovou decentnější, aby to bylo poznat. Aby se v tom úplně nestratila v té změně těch čar. Vtipný bylo, když se sem zastavil kamarád Pepa, který vlastně tady tuhle lodičku řídí. Myslím, že to vypadá celkem dobře, ne? To jo. Jak to na vás působí? Myslím si, že tam je všecko z toho zřejmý, jasný. Až to tak jako podtrhuje ten ráz toho jeskyního stylu. Děkuju, hele, ještě tady je původní verze, kterou jsem kreslil jako první. Ale to je taková prostě, to je takový strašně clean.
Hej, je haluz, jak vy to úplně s obřím zpožděním vidíte. Ten tablet má ten přenos úplně haluzově zpožděný, nechápu jak to. Řekni prosím nějaké historky ze skauta, kámo. Historky ze skauta. Přemýšlím, že si na nějaký vzpomenu. To už je strašně dávno. Historky ze skauta. Zkus nahodit nějakou udíčku, třeba se chytnu. Protože tady s Tadášem jsme spolu chodili do skauta a vždycky po skautu jsme potom chodívali k Tadášovi domů, kde nám ta děva máma vždycky udělala nějaký čaj třeba. Ale teď si nemůžu vybavit žádnou vzpomínku o Magrovi ptáčkovi. To nevím, kámo, já vím, kdo to je, ale už si to nepamatuju, ty vole. To bylo takový prostě období krásného dětství. Hej, fakt nevím, kámo, nevím příběh, nevím. Ale vybavuju si velmi málo tady z té doby. Ale pamatuju si třeba, když jsem na táboře dostal svůj úplně jako první nůž. A byl to takový správně oldschoolový nožík. Dneska to dělá ty nožíky Mikov, myslím, nebo něco takového. Já se s váma ze všema, co jste na Instači, tímto loučím. Pokud se chcete koukat dál, dojděte na YouTube Dvojan Studio, kde právě teď streamujeme. Mějte se krásně, přeju vám všem hezký večer. No a my na YouTube ještě pokračujeme. Já jsem pil na táboře Alpu. Fakt. Tak to jsme se asi, to jsem nemohl být já, kámo. Já jsem nikdy nepil. Prej, Baru, koukal si na Kleško. Tyjo, Baru, hele, nejradši bych ti řekl, že ne. Protože jsem až do tohohle víkendu byl skále pevně přesvědčený o tom, že se na tohle to nikdy v životě nebudu dívat, jo. No a Petunka koupila PPVčko, nebo jak se tomu říká. A tak jsme se na to koukali. A ty vole, fakt jsem se koukal až do konce. A musím říct, že to nebylo vlastně vůbec tak špatný, jak jsem si myslel. A asi trošku chápu ty lidi, kteří se na to koukají, protože to je dostatečně fajnový bizár, protknutý tím, co máme rádi, prostě třeba z oktagonu. A docela jako dobře se na to koukalo, až jsem byl jako velmi překvapený z toho, takže jo, na Kleško jsem se koukal. Kouká, ta mína byla crazy úplně, jo, ta byla úplně cool, jak tam úplně do té, jak se jmenuje, Ladušky bušila. To vypadalo, že bude brečet, to, jako to bylo fakt hodně halusno. Já jsem se do toho zatím nedostal. Učitel o tom ale mluví furt. Tak to je učitel frajer, ty. Hele, víte, proč se lidi koukají na Clash of the Stars? Už od pradávných a dávných čas lidi koukali třeba na gladiátory. Lidi mají prostě rádi se koukat na to, když si lidi dávají do drně, chápu, když se dávají prostě do tlamy. No a zároveň už od dávných dob existoval prostě cirkus. A tam předváděli takový ty jako dáma z Volsy, a muž se žraločí ploutví a muž, co má dvě klobásy a takovýhle prostě vály. A teď si představte, že tady ty dvě věci se spojí dohromady. Vznikne Clash of the Stars. No, není to krásný. Tak přátelé, máme nakreslenou i druhou verzi. To je bomba. No nic, přátelé, tak tohle máme hotový. Já jsem z toho úplně nadšený. Tak jo, přátelé, máme hotovou verzi 1, která je čistá. A verzi 2, která je taková jako hodně dirty. A já si vnitřně myslím, že jim se bude líbit ta dirty verze. Jiří píše, cool návrh, děkuju moc, kam. Jako ber to tak, že to není můj návrh, jo, to už je prostě blanenský art, který už je prostě hotovej a já jsem ho teďka jenom předělával do nějakého potřebného hávu, no. Budu muset vám ukázat nějaké své tricks and tips. Tak, každopádně, přátelé, teďka vám ukážu můj největší super trik. Jenom musím najít ty obrázky, kde mám jako ukrytý. Teď vám, přátelé, ukážu trik, jo. Když potřebujete zvětšit obrázek, potřebujete nějaký obrázek, který máte fakt v malé kvalitě, takový nějaký prťavý a potřebujete ho mega zvětšit, tak pokud jste neviděli moje video na YouTube týkající se umělé inteligence o tom, který jako kdyby AIčka používám já, tak toto je jedno z nich, je to image2go.com. Je to stránka, na které je spousta obrázků, které jsou, nebo který se týkají obrázků. A nejčastěji používám Upscale Image AI. Sem nahrajete obrázek. Já samozřejmě netuším, jak se jmenuje. Nadám obrázek, který potřebujeme zvětšit. Třeba tady tenhle stan. A ten obrázek v základu je prostě úplně prťavej. Jo. Když vám ho ukážu, tak ten obrázek je v základu asi takhle velký. Jak to, co vidíte za mou hlavu. Toto je ten obrázek v originále. Toto je 100% velikost. Takže se vezme Image2Go. Dá se scale up třeba 4x. Dá se start, chvilku se to nechá chroustat. Ono to nějakou dobu pojede, snad nám tady nevyskočí nějaký hanibatej obrázek. A toto je ten obrázek ve zvětšené podobě.
a můžeme fakt zvětšovat jako hodně daleko. A to AI si s tím fakt jako mega dobře poradí. Teda nevím, proč jak zubatý, ale nejspíš tam ty zoubky prostě jsou. Tady to je asi tak jako hodně vysekaný ty zoubečky. Ale samozřejmě já si je pak dál dohledím ve Photoshopu, takže pro mě bylo důležité mít tenhle ten obrázek. Já si ho teďka odevřu. A dáme mu trošku očistný program. Jak to teďka vyčistíme? Dáme normálně gauzovský rozostření. Nastavíme si 2 body. Tak si možná nastavíme 3 body. Ono to rozpustí trošku ty hrany. Teď vezmeme obraz, režim, práh. A ten práh nám to trošičku zase vyčistí, vyladí a vyhladí. No a teď to párkrát zopáknem. Budeme to opakovat a dělat tak dlouho, dokud to logo nebude jako správně clean. Tak to dám ještě jednou. Možná takový dvojklik. Přizpůsobení, práh. Tak a je to krásně čistý. Jo, pixely se zobrazují prostě při velikosti 190%. A když vezmeme v potaz, že jsme měli tohle, kdybych to zvětšil na stejnou velikost, schválně zkusím najít to stejné místo. Takže to je očko, jo, dívej se na to. Schválně to zvětšíme na tom očku uprostřed. Já myslím, že to je dost solidní rozdíl, co říkáte. Protože tady tyhle ty tričky mám rád. Rád je ukazuju. Pecka, dobrý kouzlo. Jo, jako viděl, zabralo to prostě 5 minut, ale jako krása. Tak teď to logo musíme uložit. A teď ho musíme vyvektorovat. Což už bude relativně rychlej proces. Jo, tady můžete vlastně vidět ten poměrový rozdíl těch obrázků. Jo, teda upravím, aby to bylo ve správným poměru velikostí. 90 dpi, 93, 95, 96. Jo, tak teďka vlastně to, co vidíte, je reálná velikost obrázku, to je ten obrázek vpravo a ten vlevo je přes AI zvětšená, přes Photoshop doostřená, vyčištěná, vyhlazená. Tak teď to vytrejsujem, což samozřejmě bude chtít nějakou dávku chtíče korelu, aby nám zase tady z toho nepopadal. Barvy furt nejsou ještě a už to tady je. Už to najíždí, takže barva pozadí, barva z celého obrázku, zadat barvu, zadáváme bílou barvu, to znamená, že by nám to mělo vyhodit. Co to je? On má nějaký fatální problém. Udělej, co chci, a ne. No nic, tak to dáme jinak. Dáme rychlej trace. Jestli nám to spadne, vole, tak je to řití, vole. Jak se objeví točící se deštníček, tak nebo kolotoč, tak je to špatné. Zaplakat. Hodíme to na plochu třeba, protože nemám připojený disk. A přátelé, už to máme krásně v křivkách. Samozřejmě je to jako brutálně velký. Tady máme pár takových nějakých ťuček. Který nevím, proč tam jsou. Ale tak jako vykrojíme, že když tam jsou, tak je tam uděláme. Máme vykřivkováno. Teď si s tím můžeme dělat, co chceme. A kvalita samozřejmě křivková je nekonečná, takže... Pecka, žádný pixely, nic, to mám radost. O, a umřelo další světlo. Tak, ale tak když si ty světlo zapomeneš nabít a rozhodneš se jít streamovat, nevadí. Furt mě osvětluje ještě monitory. Osvětluje mě tady světlo, co mám u stolu, takže... Hele, na to, že je ta úplná tma, ty vole. Kvalita kamery. Na to, že tady mám úplnou tmu. Let's go. Tak jo, jdem pokračovat. Máme tady ještě jedno logo, který musíme zpracovat, a to je tohle. A nejvtipnější je, že já už jsem tohoto logo jednou zpracovával. Ty. Já dokonce přemýšlím, jestli ho už jako nemám v těch křivkách jednou udělaný. Takže si to pošlem a uděláme s ní vlastně to stejné, co jsem udělal tady s tím nápisem Macocha. Už by to mělo přiletět. Takže tady klasika, tady si to hodíme do černobíla, to znamená
přizpůsobení černá, bílá a žlutou barvu stáhneme na -200 a hnedka to máme krásně černý. Tak, zase si to naimportujeme sem. Ale jo, kvalita je docela solidní. Jo, to je totiž 300 dpi A3, ty nevím, to ani nevím, jestli se mu bude chtít jako to dělat, takže ho necháme chroustat, on se možná hryzne. Protože už to je fakt jako velký obrázek, jo. To je prostě A3 v tiskové kvalitě. Tak, já si ještě samozřejmě pošlu i ten druhej. Tady se přehodíme zpátky na tablet, tak, tady přepneme to. Tak koukneme se, co se děje tady. Pošlem si to jako PNGčko. Vion Studio odesílám. Tak a tady máme hotovou práci, však. More, to je hotové. Já si to možná dám uložit, čověče. A zhodím si to sám, než to celý samospadne. Tak uvidíme. Třeba se mi to podařilo savenout. Jo, je to savely, takže paráda. Já si to zase přepnu a zkusím to teda sám zhodit. Tak co, už to naskočilo. Tak. Hodím vám to zase do screenu, ať to vidíte. Samozřejmě to tady máme, všecko krásně vytrasovaný. Takže teď odstraníme bílou. To znamená, bílou vyřežeme do těch objektů, které tam jsou. Tím nám vznikne průhledné místo. Myslím, že to dodělám a půjdu řešit práci s dalším zákazníkem. Jinak mě teďka trošku mrzí, že jsem teďka nevydal žádné video. Už 2 týdny jsem nic nepustil ven. Ale jak jsem byl nemocný, tak jsem neměl prostě prostor. Jelikož teďka řeším ty vouchery, tak. Je toho mnoho, co je potřeba udělat a nestíhám absolutně nic. Tak, to máme taky v křivkách, takže uděláme do křivek ještě ten jeden. Jo, čověče, ale on tak asi nepotřebuje ty teď se koukám, že on to potřebuje tady s tímhletím logem, no tak to je vodecká. Tak já mu to možná rád hodím už tady v tomhletom vizuálu. Já mu to schválně takhle jako vyscreenuju. Takzvaně fotka mobilem na plochu. No a je to, přátelé. Toto já si savenu a my máme hotovo. Já si myslím, že pro dnešní večer a pro dnešní stream, byť trval kratší dobu, si myslím, že je to hotový, je to krásný, já to teďka pošlu zákazníkovi a nechám si k němu na to dát a hodit nějaký vyjádření. Děkuji vám, že jste došli na dnešní streamec, mega mám radost toho, že jste došli, že vás tady bylo tolik, bylo to fakt super, díky moc. Přátelé, mějte se krásně, přeju vám všem dobrou noc a vidíme se zase brzy. Mějte se hezky a zatím čau.